Sedmička je šťastné číslo a právě sedmý díl Zajíce ve druhé lize nás dneska čeká. Uvidíme, jestli to bude šťastný díl i pro našeho hosta a pro kluby, které budeme dneska probírat, protože dění nebo víkendové dění nebylo zrovna pro ně veselé, ale to si probereme za chvíli s Honzou Podrouškem. Ahoj, Podry. Ahoj, dobrý den všem. No a dneska začneme z ostra, nebudeme čekat na hosta, protože hosta máme už připraveného tady backstage, takže jdeme rovnou na to. A náš dnešní host, jak už jste mohli si přečíst titulku nebo na sociálních sítích, je Zbyněk Zbořil, generální manažer MFK Vyškov. Zbyňku, vítejte v Zajíci. Zdravím vás, zdravím všechny posluchači. Tak já jsem začal trošku do slabých míst, ale tak jaká je nálada po víkendu? Já vím, že to zní blbě, ale už je to lepší, jak říkal tady Honza před chvílí backstage. Tak my jsme dostali v tom minulém týdnu několik ran, ale samozřejmě sportovně, když to vezmu, tak my jsme využili ten international break, tu reprezentační pauzu jsme využili na takový se znovu nakopnutí, protože ten start nám nevyšel a měli jsme teďka zápas druhého s třetím. A ta důležitost toho zápasu byla spíš, jako řeknu, i do toho budoucna, aby nás to trošku nakoplo. A ta důležitost byla vidět hlavně v první poločase. Pak se nám to dobře vyvíjelo. Myslím si, že to nemohlo ten druhý poločas nemohlo vypadat jinak, to bylo líp. A to jsme pak předvedli po tým inkasovaným gólu na 2-1, tak to za mě bylo nešťastný a byla to hrozná škoda, protože jsme ten zápas měli jako zvládnout. Táborsku se všeobecně blbě dávají góly, oni mají to organizovaný, mají jako ten mančavý dobrý. A když už nás pustili, když už nám tu chybu udělali a my jsme dokázali dvakrát trestat, tak jsme jim to neměli prostě dárek. To byl dárek, velikonoční dárek, takže jsme je poslali domů s pomláskou. Konější vás aspoň tohle z toho, že v tom nejste sami vlastně na Moravě, že To je samozřejmě podle nás je to velký kluk, to není jako to my tam musíme být zobrazení jako dítě jejich, ale jako to jako my se musíme dívat na sebe, to není jako že by měla radost z něčeho, že se někomu nedaří, tak já život nastavené nemám a my se díváme na sebe a potom mě to víc mrzí, že do té kabiny už měl přijít trošku nějaký klída a pro ty trenéry, pro ten realizák. Jako hrozně jsem si to přál, ať je ten zápas, ať to skončí 1-0, ať to prostě zvládneme, ať máme pěkné Velikonoce, ale hlavně jako takovou trošku klid na práci, jako jedeme na Spartu, to nebude jednoduchý. A ten začátek, ono, že jo, nic si nenalháváme, jako tady ty taky pasáže v té sezóně, kdy se vám třeba nedaří a tak ono je to nejvíc vidět samozřejmě vždycky ze startu soutěže, když začnete v červenci nebo v srpnu hrát a máte po 4 kole 2 body, tak je to samozřejmě už o také nervozitě a tady nás to, když se podíváte na tu tabulku, tak se v podstatě nic nestalo. My jsme OK, my jsme přišli o ten náskok, ale furt máte 6 bodů náskok na baráž a jako žádná velká, jako řeknu, nervozita u nás není, ale spíš jsem si to přál jako pro ty hráče, pro ty trenéry, aby měli jako lepší. Zbyňku, co se děje? Jak vy si to vysvětlujete, že vlastně po takovém podzimu, já chápu, že se budeme bavit asi o tom, že v zimě došlo k velkému přerodu toho mužstva, odcházeli možná hráči, u kterých jste s tím nepočítali, nebo možná počítali, ale prostě jich odešlo dost. Ale byly to zase skvělé nabídky, o tom bych se taky akorát pobavil, ale za mě, aspoň za mě, když jsme se o tom tady bavili třeba v prvních dílech, jste udělali skvělý hráče. Jo, vy jste vlastně udělali velmi, velmi dobrý náhrady. Ještě to prostě nesedlo? Nebo v čem to je? Samozřejmě něco se u nás událo a ono, jako my jsme nechtěli dělat takové zásady do toho mužstva. Jako musím říct, jako, že nebudu vám tady nic nahlávat, to nebylo. Jako my jsme několik ten nabídek na ty hráče odmítali, když byli fakt zajímavé nabídky, tak se to odmítalo, protože byl tady sportovní cíl. A něco se u nás událo. Jake Suare, to bylo avizovaný, na to jsme byli připraveni, přišel Kajondo na ten jeho post a to, že si zlomí ruku, to už neovlivníte, jako ty detaily se tam moc najdou. Ale samozřejmě problém byl odchod Mecoka, což byl náš nejlepší střelec vlastně v té podzimní části. A Benny, jako to byl taky avizovaný, ten kluk, ten se třikrát tady jako v podstatě zatrhl nějaký přesun a nějaký posun jako v jeho kariéře a tam už si myslím, že to byla naše povinnost mu jako víc říct, když na něho přijde nějaká nabídka, přišly dvě, takže jsme se domluvili rychle.
přišlo 10 hráčů, což je jako za mě ten pruser, jo. To, jako, to, jo. To samozřejmě si chvíli sedat bude. V tomto já jsem trpělivý, protože vím, že to nejde hned. Jo. A já chci říct tady na, když se budeme bavit o tom, co přišlo za hráče, tak ono taky pozor, jako do jaké soutěže přišli. Jo. To si každý myslí, jak druhá liga je jednoduchá soutěž. To je rychlé střed realitou. Pozor, to fakt je velmi náročná soutěž. A všechny mančafty takticky jako vyspělí. Ti borci, co k nám přijdou z Holandska, tady z těch soutěží, tak to prostě ti jsou někdy jak říkově vidění, protože tady brání domy každý. A každý běhá, každý se sráží, takže ono to pozor, to je jako fakt to není jednoduchá soutěž. A ten střed s tou realitou si myslím, že pro některý z nich byl jako celkem ostrý. Když vezmeme Alana Del Ferriera, který hrál ještě v srpnu kvaldu konferenční ligy Aston Villa, a najednou tady přijde do našeho prostředí, to taky jako samozřejmě musím zmínit, tak nevím, jestli to je o nějaké, jako řeknu, větší zvýšené motivací, ale taky pochopil, o jaké úrovni je ta soutěž, jo, že to není fakt jako žádná sranda. A ten zásah do toho mužstva byl velký, prostě tam třeba z posledního kola proti Dukle chybí 5 frajerů a to už prostě je cítit. A pro ty trenéry to není jednoduchý, jo. To musím říct, že tento zásah jako do toho mužstva jako nebyl malej a je to možná jedna samozřejmě z objektivních, ne subjektivních, ale objektivních příčin. Konkrétně na ty příchody, nebo spíš odchody, v případě Viktorky Plzeň, příchody k ním, vůbec na to jednání s Viktorkou Plzeň, protože ona od vás v zimě brala 2 hráče, jak už jste zmiňoval Suareho, který byl avizovaný, jak jste zmiňoval, a druhý byl právě Mecoko. Byly to nabídky, které třeba na úrovni druhé ligy jsou, řekněme, nadstandardní, a vy jste prostě i z vašeho pohledu tomu museli vyhovět? Já to řeknu trošku jinak. My jsme na tím trhu jako v podstatě, nebo v profesionální fotbale velice krátce. Nemáme žádnou transferovou historii a já jsem vždycky jako tvrdil to, že my si tady do toho musíme nějakým způsobem vybudovat. Jo, že to nende hned. Musím taky jako říct, že bývalý majitele jako Kingsley a vždycky jako mluvil, jako samozřejmě vždycky měl nastavený nějaký jako částky, které mně se zdály absolutně nereální. Ale ve finále jako jsem se na tu jeho vlnu naladil taky. A je fakt, že k nám se jako nejezdí jako pro hráče jako do výprodeje. A vlastně když Samson otevřel tu cestu a najednou zjistili jako že jo, ono vyskautovací jako ve druhé lize dneska jako vlaším, podívejte se kolik kluků jako se prosadilo z druhé ligy, jo. Ale nemyslím si, že třeba úplně v top 3 mužstvech u nás. Ten Samson v létě, a to byl borec charakterově fantasticky nastavený, já jsem ho hrozně rád, ale měl to u nás těžký. Jo. Byl vlastně mimo hráče, vlastně řeknu mimo EU, jako je limit 5 hráčů, tak on se tam několikrát třeba i nevlezl. A přišel do Plzně a vlastně samozřejmě potřebuje k tomu štěstí, tam se myslím v prvním kole zranil nějaké stopé, on dostal čichnout a už tam nikoho nepustil. Ale ukázal tu cestu, že ti hráči jsou odolní, prostě jsou tady za fotbalem, chtějí se prosadit a když jsou dobře nastavení v hlavě, tak to dokážou. A ten kluk jako vlastně odehrál úplně všechno, myslím si, že i včetně té konferenční ligy jako bez nějakých větších výkyvů. A myslím si, že ukázal cestu, že ta kvalita těch kluků je dobrá. Toho Čejka Suareho sledovalo víc klubu. S panem Říčkou jsem se potkal několikrát na fotbale, bavili jsme se o tom několikrát o ním. A samozřejmě oba dva jsme věděli o nějakých rezervách, ale ten klub má takový skills, že to prostě, já jsem říkal, ten se prosadí. A do toho systému, které dneska oni hrají, na toho wingbacka, si myslím, že to je úplně ideální post pro něho a netrvalo dlouho a je tam. A Mecoko, to je trošku jiný story, který nechci ani moc nejde. To nebyl náš cíl, jako aby jsme ho pouštěli, chtěli jsme po něm, aby nám pomohlo ještě jako k tomu sportovnímu cíli a v létě dostal zelenou, jak kdyby v odchodu. A nakonec to dopadlo jinak, tam ve hře byl Slovan Bratislava, což je jako takový top klub, jako život, takže tam to nedopadlo z těch důvodů, které jsou veřejně známy a do toho pak přišla nabídka z Plzně, která samozřejmě...
Já vás tady asi přeruším. Je to takový veřejný tajemství, že on vlastně trošku je trucoval. On vlastně zmeškal podle mě část přípravy nebo se opozdil kvůli něčemu a šli zvěstí o tom, že on si chtěl ten vlastně odchod trošku vytrucovat. On jako na přípravu dojel bez problému, ale on pak odjel na reprepauzu za Togo U23 nebo něco takového. Hrálo se to v Kataru dva zápasy a nevrátil se, no, takže že v podstatě to byl jako takový střed, kde buď to nedopadne pro žádnou stranu dobře. A myslím si, že jsme z toho ještě nějak jako vybrusili tak, aby to na všechny strany jako nějak ještě zahrálo, ale nebyla to příjemná situace a doufám, že už se to jako v naše organizaci opakovat nebude. No ale mimochodem tady na to navážu, není to vlastně trochu složitý tu kabinu, tak jak ji máte postavenou, jak je koncipovaná celkově, skladba toho kádru, není tohleto vlastně trochu to riziko, se kterým do toho jdete, že se vám to může u těch hráčů stávat? Není vlastně tajemství, že ti hráči dost často sem jdou s tím, že mají velké ambice osobní. Jo, já to zažil v Budějkách třeba i u Kadriho, jo, že člověk opravdu na tom hráči pozná, že když mu zazdíte jednu věc nebo se nepovede, tak to na sobě nechají znát ty kluci občas. Jo. Ono tady hrálo víc roli, nebo víc věcí hrálo roli. Tam byla nějaká jeho dohoda jako s agentem nebo s bývalýma majitelama, ale že on jako operoval věcma, které třeba jsme úplně nevěděli. Ta pravda samozřejmě někde na půl, ale on tady má smlouvu, tady nejde jako to, že si tady jako to prostě nejde. Ale u těch kluků jako my jsme nezvyklý projekt. Jako jsme nezvyklý projekt, ne každému to sedí, prostě to je každého právo na to, ať se na to dívá každý, jak chce, ale je to nějaká cesta, kterou se naši majitele vydali a je to fakt složitý třeba, co se týče vízových povinností, jako povolení, to se nám stane, jako nepřijede hráč, stalo se to i Benny Mukanaki, no, že vlastně nemohl se vrátit jako 3 měsíce. To se prostě stane a v tomto je to samozřejmě složitý a přijdete třeba na část sezóny, přijdete o klíčový hráče a v tomto jako ty trenéři to určitě jednoduchy nemají. Druhá věc samozřejmě, internacionální kabina, myslím si, že realizák v čele jako s Honzou Kameníkem, tak to je jako, co týče té komunikace, jako ten základ, tak to funguje, ale ono, a to říkám vždycky, jo, já jsem nastavený jako životně trošku jinak, ale vždycky poznáte, snažím se vždycky na všechno dívat nějak pozitivně a s nějakým nadhledem, ale vždycky poznáte jako charakter hráčů, kabiny, kolektivu, čehokoliv, v momentě, kdy se nedaří to. Jako, když je všechno zalitý sluncem, tak nepoznáte nic. To umí každý. Prosím? To umí každý. Přesně tak. A teď jsme se dostali do takového trošku nekomfortu a musíme ukázat, jaký jsme krizoví manažeři všichni, jak dokážeme z toho najít cestu, jak z toho dokážeme vylíct. No, takže to je... Já třeba na druhou stranu, jedna věc je síla toho kádru, sportovní ambice u nás, jako za mě, nikdo nám to nemůže mít za zlý, protože ti kluci jako chceme, aby vyhrávali, chceme, aby se nám dařilo. A na druhou stranu bych vám to přál, jako někdy vás vezmu do auta a objedem si spolu tady to naše facility a to si možná sednete na prdel všichni. Jako. Takže to není nic naklubení a my vlastně dneska spadáme pod skupinu, která vlastně Leganés, jsou na tom trhu sportovním, co jsou velká firma, která fakt jako dneska je na pokraji jako postupu do La Ligy, což jako je neskutečný. To je. A na jednu stranu, když jsme tam přijeli, tak pecka, fantastický zázemí, včetně zápasu na Realu. A na druhou stranu, jako pro nás Disneyland, jo, my z toho se vracíme domů, jdeme zpátky na Umělku, nikdo nás nechce pustit na trávy, protože tady samozřejmě počasí bylo špatný. Na jednu stranu fakt jako pecka, chceme to vidět, chceme tam být, chceme tady toto zažívat, ale ten návrat do té reality, myslím si, že se s tím i trenéři a i hráči jako chvíli srovnávali a za mě je to třeba další jeden z důvodů, proč jsme úplně skočili do tého jara jako po hlavě. No. Jo, že jste si jako udělali v zimě takovou pohádku vlastní. A... že v podstatě na jednu stranu říkám, pecka, vidět to, paráda. Ale
ale pak jako ten návrat do té naše reality a vlastně pozor, jakým fakt režimu. My dneska jako trenéři komunikují jako kondiční trenér musí vlastně jako dávat různé reporty a komunikovat vlastně s lidmi jako z Leganés, jo, dávat z toho výstupy, my se musíme jako řídit už nějakýma věcma i třeba řeknu sportovních a to je všechno v pořádku, to je jako to je ta cesta, aha, která to, ale ta naše realita je úplně, to je jiný svět, to je jiný svět. Platí teda pořád, že Vyškov chce postoupit do první ligy? Platí ty ambice a jsou vlastně pořád takhle nastavený? Jednoznačně. Jako, nemůžete jako stavět mužstvo na to, aby prohrávalo. My stavíme mančel, aby vyhrával, že jo? Ale jako samozřejmě to, co já jsem říkal v každém rozhovoru a v každém nějakém vyjádření, tak my jsme vlastně v profi fotbale 2,5 roku a stavili jsme ten barák jako od střechy, no. Takže já jsem říkal, že jedno nás to prostě dožene, protože to ten klub by se měl stavit od základu a teď nás jako krutě dohání, ale my budeme dělat všechno pro to, aby jsme z toho nějak vylezli, no. Takže jednoznačně jako chceme postoupit. Jste na stropu nějakým, nebo je to věc, se kterou se teďka střetáváte, že nějaký svůj strop atakujete, mám tím na mysli ten sportovní, ale třeba i právě z toho pohledu zázemí a tak dále, to, co by vás vlastně čekalo v případě toho postupu do první ligy, nebo to, co vůbec teďka řešíte, že jo, taky jsme se před začátkem toho vysílání bavili, co vás vlastně potkalo i v týdnu ohledně toho drnovického stadionu? No, tak priorita, že jo, tak děláme fotbal tady vlastně, já nechci říct úplně na dědině, nejsou zase nějaký titulky o kombajnistech, ale děláme to jako v určitých podmínkách, kde fakt jako my nepřesahujeme žádné stín žádného třeba řeknu divizního mužstva, jo. To jako to tak je. A tady jako v podstatě jako Vyškov má stadion, kde se hrála jako v klidu třetí liga, ale samozřejmě nesplňuje, protože to vlastně se šeruje s atletama, jako jsou tam určitý limity, možnosti, jako kdy tam neuděláte jako tak a máte z toho druholigové stadion, takže dávalo jako velký smysl prostě se vrátit do Drnovic. Bez ohledu na to, jestli já jsem z Drnovic, nejsem z Drnovic, tady z toho regionu a chtěl jsem ten fotbal tady jako mít, jako jestli to je Vyškov nebo Drnovice, jedno. Drnovice dávaly smysl. Já za mě jako ta domluva s obcí byla bezproblémová, s místním klubem bezproblémová, takže jsme vlastně tady vlastně co se týče, když jste se stěhovali do Drnovic prvně, jo, když jste se domluvali. Tak my tady jsme vlastně od postupu, tak se to hraje v Drnovicích a já jako přiznám se, možná jako nostalgicky, možná jsou měkké na takové věci, ale když jsme tady vlastně na tom prvním zápase měli, já nevím, 15 lidí na Líšeň, tak jsem tam ale ukápl slzu, protože jsem se zase vrátil do něčeho, kde jsou doma, kde jsem tomu nechtěl věřit, že by se toto někdy třeba mohlo stát. Jo. Pak ve finále, kdyby vám někdo řekl, že tam za rok bude Zlín a bude tam 4,5 tisíce, tak jako už je úplně jedno, jak ten zápas vypadá, protože to, jako, to nebyl zápas do televize, ale měli jste 4,5 tisíce lidí jako v Drnovicích na stadionu, jo. To je prostě neskutečný. Takže jako... Mě to samozřejmě, to rozhodnutí mě samozřejmě hrozně mrzí, jo, protože jednou ten stadion tady je a může se stát, že od léta vlastně to spadne zpátky jako do té vlastně gestce té obce. A, pojďme si jenom prosím říct, jenom fakticky. A tak měli nějakou třeba řeknu možnost možná to zrekonstruovat za jiný peníze než obecní a mohlo se tam něco dít. No. Takže ono jako finále je takový, že jsme dostali jsme stopku směrem do ligy v této fázi. Nevím, myslím si, že by měla projít ještě ta výjimka vlastně na ten příští rok, co se týče druhé ligy. Takže tak, jak jsme avizovali vlastně, než to vlastně bylo dané, že třeba ty 4 kluby, které nemají osvětlení ve druhé lize, Tábor, Skomí, Varnsdorf, Líšeň, takže by měla být možná výjimka ještě na příští rok, tak nás to třeba tady ponechá možnost hrát jako v Drnovicích, ale s výhledem jako do nějakého budoucna jako nic překvapivě šťastného nevidím a budeme se tady v tomto fakt možná i ty samosprávy si sednout a říct si OK, tak chceme tady ten fotbal mít aspoň na této úrovni profesionálně, nebo nechceme, OK, tak se nedá nic dělat. Když není vůle, tak není jako pomoci, tam jako my to nezlomíme. To jako na druhou stranu sportovně jako děláme všechno nejlíp, jak umíme, aby jsme prostě třeba tady jednou se na to vzpomínalo, že tady si tady uhrál třeba
dvakrát baráž třeba. Pojďme si asi jenom říct, a pro lidi, co třeba nejsou tolik v obraze, o čem jsme se vlastně teď bavili, jde o to, že Vyškov řeší, kde by hrál případně první nebo druhou ligu. Byla tady varianta, že by se rekonstruoval stadion v Drnovicích, varianta Znojmo je teda pase, jestli jsem to správně pochopil. A Drnovice nebo jako obec nepřistoupili na to, aby se stadion rekonstruoval, aby se připravil na ty licenční podmínky pro první ligu. Je to tak? Ne, tak ono, nic není pase, jako co se týče azylu, ale prvotní krok je ten, že se musíte někam vrátit. Tak. A to je ten základ, jako, že jestli nemáte si kam vracet, tak nemůžete hrát nikde v azylu. To je ten základní problém. Ta výjimka musí být postavená na něčem, že? To znamená, ano, my se tady uchýlíme do tohoto azylu, ale třeba v horizontu roku, dvou, tří budeme schopni... Proč vlastně Drnovice nechtějí prvoligový fotbal v obci? Dokážete to nějak popsat? Ne, tak ono, jako ne všichni, tak to je úplně jedno, jestli to jsou Drnovice, nebo jakákoliv jiná obec, nebo město, to je jedno. Ne všichni fandí fotbalu, tak je prostě. Jo, to jako nikdo nemusí jako být úplně. Ale já v tom vidím trošku jako jiné také přesahy. Jo. Říkám si, že ta zkušenost, která tady třeba samozřejmě byla, jako že to tady jednou spadlo, jako ten fotbal, ale tady se zažili jako neskutečné věci, jo, za mě. Jako to je jako, já jsem tady u toho taky jako měl čest třeba určitou část té doby být a musím říct, že to byla pecka, jo. A dneska, když se tady bavíte o tom, že třeba 18krát nebo 16krát, 17krát, 18krát za rok tady bude nějaký event, bude tady nějaký zápas, tak za mě to není jako až tak velká jako zátěž pro tu obec, a zvlášť jsme ještě našli jako z obcí nějakou, řeknu, variantu parkingu, což je jako základ, jako jestli tady bylo nějaký téma, který byl zmiňovaný jako 100krát, tak byl parking, jo, že vlastně v době zápasu, a to jsme zažili s tím Zlínem, kdy tak to jenom zmiňujeme teda, protože i tím, jak říkáte, že pamatujete tu dobu, kdy se v Drnovicích hrála první liga, pamatujete asi pana Gottwalda, že jo, vůbec veškerý ty lidi kolem toho, útočník Tůma, že jo, já nevím, co všechno, prostě bombastický roky, opravdu, je jako klobouk dolů, ale přesně ten parking, co zmiňujete, teď to vlastně, to je asi něco, co ty lidi může opravdu drásat, respektive parking. Ono se z toho stal vlastně parkoviště pomalu z té obce, že? Protože když si vezmete, jak to tehdy bylo, najížděli auta vlastně do Drnovic na zápas, tak to bylo ucpaný až na výpadovku a vlastně to stálo a lidi to štvalo, reálně. Jo, to je jasný důvod, jasně. Ale my jsme právě, říkám, proto jsme hledali jako třeba nějaký jako řešení, varianty, našli jsme ho, jo, který si myslím, že bylo elegantní a bylo jako za mě jako funkční. Ale teďka v této fázi jako za mě asi nešlo úplně o nějaký argumenty, spíš šlo o takovou, řeknu, nechuť jako se bavit o první lize. No. Takže v této fázi je to pro nás jako rozhodlí, ale znovu opakuju, jako ještě zkusíme v tom nějak zabojovat, protože to znamená samozřejmě asi faktický konec tady, jako, nebo by to znamenalo, ne teď, nemyslím teď, ale potom by to znamenalo, jako, že to musí z tohoto regionu pryč a to nechceme, takže budeme bojovat o to, aby to tady zůstalo. Já jenom ještě drobnou poznámku k tomu, klidně mě utněte, ale v zásadě trochu na to jdete jakoby z druhé strany, že jo? Protože vám se vlastně strašně rychle povedl ten sport, strašně rychle, vlastně Vyškov opravdu vyrost a tomu ani nešlo stíhat po té stránce té infrastruktury. Že? Takže jdete přesně trochu od střechy, jako, co si budeme lhávat. Že? Je to tak. Je to přesně tak, to je. A jako, že jo, já to řeknu ještě trošku možná ze široka, jako jak vlastně, když jsme šli do té druhé ligy a šli jsme s třetí ligovým manšaftem, tak jsme měli za úkol to zachránit. A tak jsme stavěli mužstvo na to, že to prostě zachráníme. A povedlo se nám to, a myslím si, že celkem elegantně. A druhý rok jsme dostali jako pokyny k tomu, že vlastně kdyby stabilizovat to v té druhé lize. Takže já jsem vlastně s půlročním přestihem vždycky jsem chystal mužstvo, takže jsem chystal mužstvo na to, že máme se stabilizovat ve druhé lize. Stalo se to, že jsme stabilizovali mančaft jako kádr do druhé ligy a stalo se to, že byla předzápasová, předsezónní tiskovka, přijel Kingsley a jeho první věta jako na tiskovce byla to, že jsme malý, ale ambiciozní klub a že chceme hrát do postup. Když ne letos, tak příští rok. Teď všem spadli brady, my jsme tam zůstali sedět. Ta tiskovka mohla skončit, mohli jste si novináři vzít chlebičky a jít ven, protože to bylo tam, kdokoliv co řekl, už bylo úplně zbytečný. A,
A teď je jako ve finále, je takový, že on možná tady těma ambicema, tím nadšením, ale já nevím, jak to popsat, tak nakazil všechny a my jsme vlastně jak kdyby fakt té druhé sezóně hráli baráč. Takže prostě... Jako vás to chytlo? Prosím? Vás to chytlo prostě. Jo? Dostali jsme se na tu vlnu jeho, jakože nic není nemožný. On tak jako tak v podstatě tak nějak nakazil celé to prostředí a v dobrým to myslím. Já jsem pragmatik, já jsem jako samozřejmě pozitivně naladěný člověk, ale já pragmatik, takže já jsem v tom byl hodně opatrný, protože jsem to vycítil trošku tak, že si na sebe už šimé bíč, že když něco takového řeknete před sezónou, tak to je vždycky průser. Jako. A takže jsem čekal, že to dostaneme zežrat ze všech stran. Dostávali jsme to v momentě, když se nám něco nepovedlo, ale my jsme se drželi v podstatě celou sezónu nahoře. A to, že vlastně, a teď to můžu říct, jako, že vlastně s postupem času, jako, protože i tomu Truskovi to samozřejmě v jeho kariéře pomohlo, tak vlastně my jsme ve stejné době té sezony, nebo ve stejné pasáži té sezony jsme měli nějaký výsledkový propad. A v podstatě došlo ke změně trenéra. A říkám, teď už to můžu říct i tak, že Truskovi to pomohlo v kariéře, dostal se zase krobek, víš. A my jsme v podstatě vlastně s tím novým realizákem to dokázali vlastně docvaknout. Tam v podstatě fakt chybělo, myslím, 2 body na Karvinou, jo, že na přímý postup a dostali jsme to do té baráže. A nikdy ještě nikdo z té baráže nevylezl, na kdyby se nehraje, kdyby nemám rád, ale v podstatě ten první zápas v tom Zlíně, tak si myslím, že od nás jako to byla dobrá prezentace. Jako a to tam jsme si prováhali jako šanci jako tu baráž třeba jako nějak zvládnout, protože doma už to byl průser. Jako doma už to na všechny padlo, už to bylo moc, možná ten tlak jsme nezvládli a ten zápas fakt byl špatný. Jo. Ale bylo to o jedním gólu prostě, to bylo o jedním gólu. A takže možná ti kluci jako si uvědomili, že fakt nic není nemožný. Jo. A do této sezóny teda už se šlo s tím, že teda fakt jdeme hrát o postup. A zás, jako, když toto řeknete, jako manšaft, OK, manšaft, ale s tím zázemím a tady s těma možnostma, řeknete to před sezónou, jako, tak jako nemáte se za co schovávat zase, jako, že jo, jdete z baráže, máte, jako, ten kádr se dobře doplnil, takže jako, když stejně budete vykládat nějaký nesmysl, že vám bude stačit 5. flag, tak stejně vám nikdo věřit nebude, ale vždycky, když jdete s takovým prohlášením ven, tak působíte jako červené hadr na tý manšafty, mají zvýšenou motivaci. Projekt je nezvyklý, to je tak další věc, jo, takže ne každý s tím musí souhlasit, ne každý se s tím srovná. A na druhou stranu, my jsme to zvládli jako úplně fantasticky ten podzim. A teď je to o tom, že jsou nějaké objektivní příčiny a já třeba ještě mezi ně řadím i to, že hra do postup není jednoduchý. Jo. To je jako pozor na ty, jako to je jako ten tlak, a teď se bavím včetně nás, všichni, my s tím nemáme žádnou zkušenost, jako, aby jsme to dobře zvládali, trenéři, my, hráči, jako, je to prostě jiný, to jako, to nehrajeme si na hrdiny, prostě, jo. To jako, vás to semele a najednou se na tom hřišti nepoznáváte, a já jsem viděl zpátky Vyškov v Rakousku, jo, tam jsem viděl pasáže, kdy říkám, to jsme my, jo, takže proto jsem měl třeba i takové, jako, teďka k tomu Táborsku jsem prostě měl, pojďme to vyhrát, ať se dostaneme zpátky, ať si ti hráči začnou zase věřit, ať to je prostě zase ten Vyškov. A doufám, že ten gól, který jsme třeba si dali sami, jako na 2-2, tak že nás to zase nedostane, jako tam zase vodově patrá někde níž, no, protože jsme zase pracovali teďka na tom, aby jsme se dostali jako z toho ven. Takže z hlediska fungování klubu a třeba i ambic klubu se nestala pro vás třeba až tak velká hmatatelná změna, když vlastně šlo to vlastnění klubu z Kingsleyho na Royal Crown? Je to v zásadě, pro klub je to v zásadě furt stejný, dá se říct? Nebo... Není, to ne. To pozor, to není, to Blue Crown vlastně bylo samozřejmě součást už Rainbow jako delší dobu, jo. Ale teďka patříme jako... Vlastně přímo řeknu pod to vedení té Leganes a ty videohovory jsou třeba v 6-7 lidech, jo, vlastně když jsme řešili jako před koncem transferového okna, jsme řešili ty typy na hráči a doplňoval se ten manšaft, tak jako je to fakt, jako to už je, to vedení toho klubu, jako, nebo té společnosti je profesionální, to jsou jako, to pozor, to jako, ano. To si myslím, že zase jako moc klubu ve druhé lize, jako tak nepracuje, jako tady v tomto směru. Jo. Nás dohání prostě ten průser, jako to facility dokola, tady těch věcí, jako že nejsme nikde doma. To je ten průser, který já cítím a bojuju s tím, snažím se to nějak řešit,
To je jako fakt, řeknu osobně, mě to hrozně, hrozně trápí, beru to jako i třeba tady to rozhodnutí, třeba řeknu z toho týdne, tak beru jako i trochu jako osobní prohru, protože jako je to věc, která mě jako hrozně trápí i vůči tomu realizáku, vůči všem jako dokola, že my to musíme někam posunout, protože to nás jako dožene, jo. OK, nebo jestli nás to dohnalo, ale nás to dožene. Jak k tomu vlastně přistupují ty nový majitele, který k tomu, že tady chybí zázemí, chybí tady třeba adekvátní stadion, padla třeba nějaká myšlenka, že byste se vykašlali na Drinovice, vykašlali byste se na nějaký azyly a šli tou cestou, že byste šli do vlastního a prostě začali konat? Tak asi vnímáte, že jo, jako vnímáte asi nějaký zájem Blue Crow o jiný třeba řeknu ligový kluby, ale s Výškovem jako s projektem to nemá nic společného, protože to by měl být jako jiný projekt. Jo. To by měl být jiný projekt, jako v podstatě to nezní nadneseně, ale je tam vynikající mládež, je tam ta akademie, jo, že nějaké Ronšeland, Salzburg, jako tady, takovým stylem by se chtěli prezentovat samozřejmě třeba v Olomouci. Říkám, to jsou velcí kluci, kteří to umí ten fotbal dělat, takže si myslím, že to třeba určitě by si zasloužili jako dělat, řeknu, v lepších podmínkách, ale jsme chystaní na to vlastně, aby současně i Výškov, kdyby jsme třeba postoupili do ligy, tak nemůže tam hrát pod jedným majitelem, tak na to je taky pamatováno. Takže to není tak, že by jako by jsme postoupili a Výškov zmizel z mapy, to tak není. Jako určitě to není tak, tak to není jako z naší strany, tak to řeknu, jo. Ze strany vedení. Dá se to třeba popsat, ten postup, jaký by v takovém případě nastal? Byť je to teda samozřejmě daleko je koupit Olomouc, stejně jako daleko je postupit z Výškova. Přesně tak. Ve fotbale je hrozně moc proměnných. Jako to je, jako že jo, my se tady dneska bavíme o postupu, a tak jsem to samozřejmě prezentoval i na tom zastupitelstvu, nebo nikoliv, jako když se o tom bavím, jo, to je, dneska máte 4 body náskok za 3 kola, za 4 kola snad máte minus 5, jako, my jsme připraveni na všechny varianty a cíl je jasný, jako chceme to prostě vyhrát, i když vím, že to bude teďka těžký, protože Dukla si myslím, že už má svou soutěž a my se budeme chtít jako porvat tu baráž. Za mě ani zbrojovka neřekla poslední slovo. Jo? No, podívejte se na tu tabulku, že v podstatě my tady většinou máme 4 kola, 2 body, ale podívejte se na ty ostatní, hlava, hrát, jak je na tom. Jo? Takže tam nikdo prostě nevyhrává, nikdo vás nedoskakuje. Tam se to srovnalo tak, že dneska má Chrudim, nebo já někdo tam má, jako tam jsou 2 body od baráže. To je prostě tak, že jako zbrojovka má bod na 12. místo, jo? Tam je 6 bodů dolů. Jako to je, prostě to je tak vyrovnaná soutěž a to je to, co jsem říkal už v té odpovědi, že to je to, jestli si někdo myslí, jak je druhá liga jednoduchá, tak proto říkám vždycky, jako važte si jakékoliv vlny, na které jste, protože to nikdy, to je sport, to nikdy netrvá věčně. Jo. Jako to je prostě, to je jako, že jo, to není, teď to není jenom náš případ, jako že jsme teďka jako, nebo nedaří se nám tak, jak bychom chtěli. No. Zeptám se na tu Sigmu ještě. Jaký máte třeba vy zprávy ohledně toho, jak se daří nebo nedaří vlastně pomalu do těch jednání pronikat nebo je posouvat právě? Jestli se tohle to dá nějak osvětlit? Tady musím říct, že toto fakt je mimo mě, protože já mám za úkol teďka to nějak tady ukotvit jako v Drnovicích, nebo jako tady, mám tady fakt jako tolik věcí na řešení, že toto fakt je mimo mě. Já to ne, že bych utíkal z odpovědi, ale fakt toto jako nesleduju a není to pro mě téma, já musím tady vyřešit tady náš klub, takže samozřejmě jasně Blue Crow projevilo zájem o Sigmu, jo, říkám, je to zase ale trošku jiný jako projekt, by to mělo být než tady, jednoznačně, ale jak se to bude vyvíjet dál, jako to je, víte co, já jsem byl teďka, mě spíš na tím vadí jedna věc, jako, a teďka přivší už těch klukům a nechci jako nikoho kritizovat a tak, ale byl jsem na zápase Zbrojovka Táborsko, byl jsem, nebo sledujte teďka, co se děje v tom Olbiku, kde všude, jako, já se tému Jirkovi se jako vůbec nedivím, protože to je fakt, jako, se dělá blbě, jo. Na Zbrojov, který jsem to viděl, jako, v tomto hrát fotbal, jako, nebo v tomto, aby se vám nějak dařilo, nebo abyste tam chodili jako s nějakým pocitem, jako, že to je jako za mě, to je jako to může vykládat kdo chce, co chce, jestli to nikoho neovlivňuje, nebo že to je jako, že se to nevnímá. Jasně, že ovlivňuje. Jasný blbost, prostě to jako dělat v takovým prostředí fotbal, to je jako, to je hruze. Ne, to bylo vidět na tom Jirkovi po tom zápase s těma Pardubicema a to je, Jirka je hodnej chlap, Jirka je jako
Mílius v zásadě, kdo ho zná, kdo se s ním kdy bavil, to je takový jemnocitnej frajer, nebo jak to říct, a jestli on se takhle s proměnutím jako nasere po zápase, už je opravdu na hraně, jako ten frajer, jako opravdu jo. A nedivím se mu taky. Jo. To jsem odbočil, jako, to jsem spíš jako jenom, že jako, vždycky furt je to o tom, že je to divadlo, jasně, fotbal je divadlo, děláme to pro lidi, ale musí nás to taky nějakým způsobem bavit, naplňovat, musíte z toho mít nějaký feedback, jako, pak přijdete doma a co, budete chodit tam 3 dny po lese, abyste se z toho dostali, jako, to je jako za mě špatně, jo, jak je to teďka tady, jo, že tady ty věci jako ovlivňují to prostředí, kluky, jako, jo, ty hráče, jo, nehraje se v tom dobře, no. Takže si myslím, že by se tady tyto věci měly asi vyřešit. Jo, vyřešit určitě, no. Takhle, ono, já se zeptám, klidně řekněte, jako že nic, ale ono se to může týkat i teoreticky trochu vás, ten projekt T-Sigma Olomouc, že jo, možná trochu, víte, že byste třeba přeskočil. Jako říkám, to teďka fakt jako není téma. Jako, my jsme tady teďka v části sezóny, kdy všichni, včetně mě, včetně realizáku, musíme ukázat, že z toho tu cestu najdeme, jo. Teďka je to pro nás jako challenge, jako prase a jako to je to, co jsem říkal, jako když se daří, tak to všichni se plácáme po zádech a pecka, ale já tady v tomto jsem vždycky jako hrozně opatrný a říkáme, važme si toho, protože v tým fotbale to je jedno jste tam a jedno jste za chvíli dole a nechci, aby se tady někdy řvalo do toho, takže prostě teď musíme ukázat, jako, že se z toho dokážeme vyhrabat. Všichni, to je jako já jako to není o tom, že bych to někde jako na hráče, nebo ne, všichni teďka musíme ukázat tady cestu. Takže pro mě Sigma vůbec není téma. Dovedete si představit, co by se dělo, kdyby ten postup nebo baráž neklapli? Vlastně, co by následovalo Liškovi? Jak by to tam s fotbalem vypadalo? I směrem vlastně od nových majitelů k vám? Myslím si, že se nestane nic velkého, když budeme mít kde hrát. Jo, že budeme se znovu o to pokoušet. No. Tak, že jo, ten model, který tady vlastně je nastavený, tak vlastně je tam sportovní cíl. Samozřejmě ruku v ruce s tím jde trošku jako samozřejmě zviditelnění těch kluků a když přijde jako adekvátní nabídka jako typu Viktoria Plzeň, tak samozřejmě těm klukům se jako nedá po každý jako šlapat po tom štěstí a po tým kariérním růstu, to nejde jako to, takže ale ta cesta si myslím, že je dobře nastavená, akorát teď si myslím, že ti kluci jako nevím, jak to říct, jako, ale přišli kluci jako z vyšších soutěží, nebo z jiných lig, z jiného prostředí, jo, že možná pro ně ten náraz na tu realitu, na to, jako v čem my to hrajeme a jako je trošku, co se týče motivace, trošku jiné, jo, a toto si musí, jako podle mě, hlavně ti kluci uvědomit, že jako fakt není to jednoduchý, jo, a Na druhou stranu klobouk dolů, že se vám přesto podařilo ty hráče k vám dostat, protože taky znám jeden případ teďka ze zimy, stalo se to Karviní, se nepletu, kdy se snažila dostat k sobě jednoho Francouze, do pozice stoper nebo šestka, a ten prostě odmítl jít do toho města, protože se mu nelíbilo to prostředí tam. Jo. Přitom byly domluveny penězích, byly domluveny všem, ale hráč prostě řekl, ale na základě toho, co jsem si tady napozoroval, nelíbilo by se mi tady, a nešel tam. Jo. A v zásadě vám se to jako povedlo přesto, jo? Že až jste došli do toho finále úplně, do toho cíle. Jednoznačně je to tak, jako je to trošku jinak, než to bylo. Jo? Když tam přišli ti frajeři, a to pozor, to už jako nejsou kluci, kteří jsou někde tam z nějakých kempů a z toho, to jsou reprezentanti svých zemí. Jo? Když přijde právě. Samson, přijde NME, jo, to jsou kluci, to jsou kluci, ale dostanou tady byt, 2+1 jsou tam 2, 3+1 jsou tam 3, a jsou tady za fotbalem. Teďka přišli fakt jako kluci, jako příklad Krolic, jo. Krolic. Ten borec byl, myslím si, že byl v hledáčku před rokem jako Slávě. Odešel vlastně do Las Pezie, do Serie A, Sparty. Ano. Nejlepší střelec vlastně lotyšské ligy, to je jako jo, ten rok zpátky. Odešel do Las Pezie vlastně do Serie A, teďka Las Pezie spadla, Serie B, takže teďka přišel k nám, jak kdyby řekl, restartovat tu kariéru, ale je to kluk jako naprosto jako v pořádku, jako jo, fakt nastavené dobře,
ale je to samozřejmě, je to řeknu scouting jako Leganes, jo. Takže my jsme vlastně dostávali nějaký tipy, trenéři si k tomu řeknou vždycky svoje, jo, vyberem z těch možností, které máme, to je obrovská naše výhoda, to je jako si myslím, že je to největší, řeknu know-how, nebo největší jako oproti ostatním klubům, jo, že všichni dneska pečí, že nejsou hráči, všichni, jo, a tady jako jo, přišel kluk jako z Hibernien, přišel kluk z Las Pézie, přišel kluk z minulosti z Ajaxu, jo, přišel ten Bartra, tady přišlo 10 lidí a to na něj před sebou, jo. A prostě musí prostě se dostat na tu naši vlnu, jakože pojďme z těchto podmínek vyvařit to nejlepší, co v nás je. Tak to nějak jako řeknu hodně diplomaticky, jo. My se tím dostáváme na téma, který vlastně je tak trochu jako evergreen kolem Vyškova, a to sice za jaký peníze se fotbal Vyškově dělá. Dokážete říct aspoň nějak rámcově, jak vypadá rozpočet Vyškova, jestli už není třeba i ligovej? Ne, tak to rozhodně ne. My jsme začínali vlastně, a to je jako, nebudu odkrývat karty úplně, ale jenom spíš jako na příkladech, když jsme začínali vlastně, ale lezli jsme do profi fotbalu, tak jsme měli nějaký konzultace jako s majitelama, s lidma, kteří třeba se v tom fotbalu pohybují, a když jsem dostal nějaký noty, tak jsem říkal Marťovi Cholopeckýmu, jako mimo vlastně šéfovi v tu dobu, jako to tady dělali jako v pár lidech, tak říkám, já to poskládám ten mančat, ale bude to problém, jako říkám, to bude to problém, jo, ale poskládám to v určitým nějakým budžetu. A pak jsme se teda dohodli, že to nějakým způsobem se navyšuje, a v podstatě každým rokem to šlo nahoru, ale začínali jsme jako na troufám si říct, 100% nejmenší budžetu ve druhé lize. Druhá sezona už byla taková průměrná, letošní sezona už si troufám říct, že třeba řeknu v té horní polovině určitě. No. A to je jako přímá uměra, to nemusíte být žádní Einsteini, abyste se podívali na hráče a zjistili, o co jde. Já tady třeba přiznával 2 týdny zpátky Martin Vozábal, my jsme se o tom s ním bavili, nějakých 34-35 milionů ročně. Tam plus minus můžete klidně být dneska, že jo? To je asi veliká realita. Můžeme tak být, no. Což mimochodem jenom tě doplním, Kubí, to je rozhodně peníz na druhou ligu velmi solidní, ale na první ligu absolutně nedostatečný. To si pojďme. Já jsem to na jazyku, že vlastně kdyby byly ty postupové ambice, tak jednou tolik možná i by bylo málo, ještě možná třikrát tolik by bylo potřeba na ligu. Já si nemyslím jako úplně, že by to mělo být třeba problém jako ve Vyškově, jo? Protože já jako řeknu to tak zase jako natvrdo, jo. Tak jak je naše výhoda, jednoznačně ten scouting a tady vlastně ty možnosti, které máme, co se týče hráčů, a protože jsem třeba řeknu, teď vždycky vezmu příklad třeba Líšně, když jsem tam byl taky 3 roky a vím, znám pana Hladiše jako velmi dobře, tak to je třeba pro mě, řeknu, manažer roku, jako co dokáže v těch podmínkách, jako, že na to zežene ty peníze, jo, protože my v tomto nejsme pod takovým tlakem, jo. To je prostě obrovská naše výhoda, jo. To je jako všichni jsou si vědomi, nejsme blbci, jako jo, všichni jsme si vědomi, že si jdeme do ligy, tak prostě OK, Lokostově třeba blíze, ale jasný, že to bude o jiných penězích, a to si myslím, že si uvědomujeme. Jo. Tak jo, tak máš podle ještě něco na jazyku? Já bych ještě jenom poslední věci si můžu na Zbyňka, a to je teda, pojďme si shrnout vlastně to, co vás čeká úplně v té nejbližší době. Samozřejmě, z hlediska sportovních ambicí je to ten pokus o to mít tu sezonu co nejlepší, pokud možno co nejúspěšnější, to je jasný, ale ruku v ruce teda s tím jde stále to probíhající jednání, asi složitý to takhle říct, ale aspoň řešení toho azylu nebo toho domova. Tak nějak, je to tak? Sportovně, pokusíme se vyhrát na Spartě. Aby byl klid v kabině, aby byl klid na práci. je to tak, jak jste to říkal, jako přesně, že v podstatě musí to jít ruku v ruce jako s tím, že například musíme si vyřešit tady ty věci v našem regionu, jestli to bude Vyškov, Drnovice, musíme si to vyřešit tady. Druhá věc je azyl, v momentě, kdyby jsme to ukopali, jakože znovu opakuju, jako bavíme se furt jako o nějakých proměných tým fotbale, ale musí na to být nachystaní, to není jako to, že bychom na to nebyli nachystaní. A třeba proto říkám, že třeba ani Znojmo není jako mimo hru, já tam cítím jako, řeknu, takovou chuť jako domluvit se na všem, ale tam je to trošku složitější v tom, že těch proměných u nás je moc, a teď přijďte do Znojma, přijďte jedna na město s tím, že
aby jsme potřebovali, abyste tady udělali počet sedaček, aby se toto spravilo, ano. toto. A my možná to vyhrajeme. My možná. Jo, že prostě to je jako hrozně složitý. Jako, jo, pro ta naše výchozí pozice jako v tomto je hrozně složitá. Takže ale zase samozřejmě první věc je, OK, vyřešte si to tady doma a pak hledajte. A vy už jste museli ale předkládat něco, ne? Nějak případ, jo, papírově už něco proběhnout muselo, ne? To znamená, vy už jste museli někam napsat nějaký místo. Ještě ne. Ještě ne. Toto všechno řešíme, protože teďka v podstatě fakt jsme se dostali do bodu nula. Jo, rozumím. OK. Jo, tak my moc děkujeme, že jste si na nás udělal čas, že jste byl naším dnešním hostem. Moc díky, moc díky. Bylo to super. Děkuji. A držíme palce. A uvidíme, jestli se budeme potkávat i na podzim, anebo už budete opatrat víš. Dobře, děkuju. Tak a mějte se. Tak jo, díky moc. Naschle. Tak to byl Zbyněk Zbořil, generální manažer Vyškova. Zajímavý povídání, zajímavý vhled do dění moravském klubu. A my na Moravě zůstaneme rovnou, protože to je... region, kde, nebo region, kde to je oblast, epicentrum je to. Epicentrum všeho dění. A to sice ve Zbrojovce Brno, kde se teda dějou všelijaký věci. Tak, oba jsme asi viděli zápas se Spartou, byli jsme nadšený, psali jsme si o tom, o všem možným. Nicméně o víkendu a i dneska se určitý věci posunuly. A já to asi vykopnu, vlastně už o víkendu byli v Éteru, psal o tom e-fotbal, psal o tom infotbal, o tom, že by mohla nastat změna na pozici trenéra, kde ty vlastně informace jsou takový, že Tomáš Polák už je tak trochu na odpis a spíš se hledají jako jeho nástupci. A dneska dokonce Deník Sport přišel s informací, že už byl propuštěn Tomáš Polák, že byl odvolán. Zbrojovka dementovala, Deník Sport to potom vzal zpátky, takže tahle informace není pravdivá, není aktuální. Nicméně asi se shodneme, nebo ty indicie jsou takové, že pokud by se Brno asi domluvilo s nějakým kandidátem, tak se dá očekávat, že k té změně dřív nebo později dojde. A to je přesně to, co říkáš, a to je to klíčové. To znamená, pokud by se Brno domluvilo, a já nejvíc tady cítím složitost, v jaký Brno je v tom, že momentálně není jméno, který by se jasně na tu pozici hrnulo. Jo? Pojďme si jenom říct, jaký jména plus minus byly oslovený, což měl být. Adrian Gula, Michal Bílek, wow. Všechny tři jména jsou úplně bombastický. Václav Fílek taky wow. Jo. Takže jako trochu se nedivme tomu, že pokud si v Brně vytyčili, že kdyby Tomáše Polácha propouštěli, tak za něj budou oslovovat tyto jména, tak upřímně si řekněme, nedivme se tomu, že zatím nepochodili zbrojováci úplně. Jo? Protože teďka jsme měli poradu u nehodovců. Teďka zrovna. A chvilku jsme se tam o tom bavili taky. Já za sebe řeknu, je vlastně smutný, že klub z druhého největšího města v zemi je v téhle situaci, kdy se ti tam ty trenéři moc nehrnou. Protože když to vrátím zpátky ještě do doby, kdy hrál Brno první ligu, byť se v ní zachraňovalo a nakonec se to nepodařilo, tak Martin Hašek tehdy tam šel s tím, že je tady v tom městě a v tom klubu uměrně tomu potenciál. Jo? Ale já si myslím, že on to teda jako nepřečet z toho pohledu, že vůbec nepřečet. Nečekal, co se tam děje v tom zákulisí, nebo jaká je tam atmosféra, jaký je klima v tom klubu. Jasně. Protože jako rozumný člověk tam podle mě nepůjde teď do Brna. Dokud to bude mít mandát, to nepůjde. Podle mě ne. Jako proč by jsi tam děl? No, já ti rozumím. Jako řekl to za mě, ano, Martin Hašek to v tu chvíli asi úplně dobře nevyhodnotil, byť to, co o tom povídal, mohl jednoznačně niterně cítit, ale teď vlastně seš asi v tom reálném obraze té zbrojovky, kdy vlastně to, co by možná si ještě ten Martin Hašek myslel tehdy na konci té sezóny, kdy se padalo, nebo v závěru, tak už by si dneska sám asi taky nemyslel. Jo, pochopitelně. Jo, a vlastně dostáváš se do situace, kdy chceš řešit trenéra, ono to je spíš totiž tak, že až nějakýho trenéra klofneš, tak potom podle toho Tomáše Polácha odvoláš. Že? Není to tak, že odvoláš Tomáše Polácha a pak budeš řešit trenéra.
vlastně asi zřejmě i z toho důvodu k tomu ještě nedošlo. Jo? Protože vlastně zbrojovka se dozvídá, že aspoň ti oslovení, což je mimochodem vysoký cíl, jeden jak druhý, jak třetí, o to zatím nemají zájem. Hmm. Ono totiž tam se klidně může stát, že ty přijdeš sice teďkon v dubnu do Brna, dejme tomu, že se třeba i změní majetková struktura zbrojovky a v létě ta situace nebo na podzim může být úplně jiná. Ty jako můžeš zjistit, že vlastně tam nejsi chtěnej. A nebo naopak, ta situace se nezmění, majetková, zůstane stejná jako teď a jako víme, jak Brno nefunguje v těchto. Jenže ano, samozřejmě, ale já jenom chci říct, ta majetková změna, nebo vlastnická změna, kdyby k ní došlo, tak my přece, a já znova říkám, hrozně rád budu, když sem Pavla Svoreně pozveme někdy, ať o tom hovoří, on už několik rozhovorů na tohle téma dal, ale určitě tam zůstává ještě spousta nezodpovězených otázek, jako my nemůžeme si být jistý tím, že když dojde k té vlastnické změně, že to bude jednoznačně k lepšímu. No. Zatím, ano, já vím, jak se na to tváří lidi v Brně, fanoušci toho fotbalu, fanoušci zbrojovky, ano, ty si to přejou a vidí v tom nějakou naději, ale tu naději v tom vidí proto, že současný stav je pro ně totálně neuspokojivý, nedostatečný, dávají to za vinu Václavu Bartoňkovi, ale oni, ti lidi sami nevědí, i když s nima ten Pavel Svoreň byl v hospodě a tam jim to všechno řekl, tak stejně si nemůžou být jistý tím, že ten Pavel je ten člověk, který ten klub komplet změní. Protože pořád tam bude ten velký otazník toho stadionu, kde ten fotbal hrát, jak to celý bude vypadat. Jo? Je to trochu tě to drží za prdel, jakoby, jo? Tohleto, to zázemí, to nepopřeš. Jo? Ono vlastně, kolik do toho naleje, jak to bude celý financovat a tak dál. Jo? Minimálně se ti změní ta nálada kolem toho klubu, jak tady vlastně pan Zbořil vyprávěl, jako to dělat asi v tomhletom fotbal a ještě vlastně ucházet se o postup do první ligy, je prostě složitá věc. Jako máš to v hlavě, má to na tebe vliv a minimálně tou změnou té majetkové struktury by vlastně Brno dostalo nějakou novou naději. Jak by to vypadalo, to už vlastně my asi nedokážeme teď říct, ale je to nějaké věštění z koule, ale to by si takhle mohlo říct vlastně všude. Jo? Taky v Liberci. Jasně, máš tam, vidíš tam nějaký načetnutý jména, který do klubu přicházejí. Pan Nezmar má rozhodně jako, nebo má dobrý kredit na tolik, že si ty lidi řeknou, jo, tak to dává smysl, ale v případě Brna jako to zatím prostě není. Tam já u toho Liberce vidím trochu rozdíl v tom, že Ondra Kania, byť to neudělal on sám, ale asi o tom jako ví, že to někde proběhlo, tam vylezla informace, kolik plus minus on bude schopnej nebo ochotnej do toho libereckého fotbalu dát. A to už ti dává najednou úplně jiný. Hážeš to do jiného světla. Kompletně. Bo ty najednou vidíš, že přichází člověk, který ty prostředky mít bude a je ochotnej v průběhu té doby nějaký, ta je buď to ohraničená nebo ne, to je záleží, jak se to Ondra nastaví, je ochotnej to do toho nasázet. A ty pak na základě toho si můžeš udělat i vlastní obrázek, jestli se síla Liberce na základě toho změní, zvětší. Jo? A patrně si můžeš říct, že asi třeba jo, a taky se možná i zatraktivní. Jo, pro hráče, jo, což je taky důležitý prvek v celém tom fungování toho klubu. U toho Pavla si myslím, že třeba když bychom se bavili čistě jenom o těchto věcech, které jsem tady zmiňoval naposledy, teď, tak to nevíš úplně. Jo? Tam se spíš bavíme o tom, co říkáš ty, že se prozatím alespoň změní ta nálada, jo, vůči tomu klubu. OK, jak dlouho to vydrží? No pojďme klidně víc k tomu zápasu, protože Tim Sparv, asistent Luboše Loučky, trenéra spartianského Bčka, tak po tom utkání, já nevím, jestli jsi četl ten tweet, ale vlastně vzal vlastně lidi na sociální síti X trošku za kulisy a popsal, že ta Sparta tam nejela úplně v topu do Brna, že vlastně byli rozbití po té repre pauze, měli vlastně strašně mladý kádr, pokud se nepletu, tak tam nebyly ani kluci z Ačka, žádný na výpomoc. A stejně vlastně tam tu zbrojovku, byť teda psali jsme si o tom Surovčík, možná určitě můj zápasu, byť teda Radek Schiller dva parádní góly, ale jo, stejně tam tu zbrojovku takhle jako znemožnějí, tak to je prostě za mě do nebe volající. No a to je asi i současný stav toho Brna. Jo? Jako když jsem ten zápas viděl, tak si o zbrojovce myslím,
že není v pohodě, což prostě jednoznačně není, a že se to do těch zápasů totálně promítá. Jo, ta, nechci říct neochota hráčů, ale oni to v sobě taky mají, to, co se děje kolem toho klubu. Oni nevidí vlastně světlo na konci tunelu, si řekněme. Jo? Ty dostaneš v Chrudimi jeden jakoby Világoš a já nevím, podívej se na řečtěla Romana Potočního, podívej se na řečtěla Kuby Řeznička. Hráčů, který by, no, hráčů, který by to měli táhnout, nebo kterých to minimálně očekáváš. A rozhodně v několika pasážích toho zápasu si všimneš u nich, že jsou takový, jako, takový zoufalí, takový zlomený. Je to tak? Kdo ti pak ten mančeft jako kopne? Kdo ti ho jako pozvedne? Jo? Ono, bohužel, jo, Brno udělalo posilu do obrany v zimě Luďka Pernicu jako zkušenýho chlapa. Ten se k těm třem určitě řadí, nebo k těm dvou. Tuhle tu trojku jakoby v oseňách máš, plus minus. A tý obraně to neladí. Jo? Viděl jsi to už v prvním kole na Dukle, kdy dostali 3 góly. A Brno vlastně udělalo nulu akorát doma s Táborskem. Je to strašně, strašně komplikovaná situace z Brnovky. A vlastně no a tímhle my si odpovídáme na to, do čeho by tam ten trenér ještě s takovýmhle renomé, jako je Michal Bílek, jako je Václav Jílek, Adrián Gula, měl přijít. To přijde jako úplně jako bezmyšlenkovitý krok od nich, kdyby na to přistoupili a šli teď konu zbrojovky. No, hele, jako jo, a mě by furt zajímalo to, že a to je vždycky to nejdůležitější a upřímně tohle to jsem měl mít i já na svém startu v Budějkách vyřešený taky a podcenil jsem to hrubě, jsou ty peníze prostě. Ty musíš vidět, do jakého jdeš stavu. Jo, a mě nějak neladí, že klub tady nechá řídit Ačko Tomáše Polácha, což klobouk dolů před Tomášem Poláchem. Já jsem jako jeho velký fanoušek a jako nezaslouží si, myslím, nějakou jako objemnou obří kritiku, nevím, jo, ale ty pak najednou začneš mluvit o jménech, jako je Adrián Gula, případně Michal Bílek, který jsou, to jsou trenéři, řekněme, s podstatně vyšším, násobně vyšším renomé, ale taky s násobně vyššíma nákladama na jejich plat. Tak najednou by najednou by zbrojovka šla do trenéra, který by musela dávat měsíčně třeba 150 nebo 200 tisíc? Je taky otázka, z jaký hlavy tyhle jména jsou. Vybírá je pan Bartoněk, vybírá je pan Psotka. To jsou vlastně otázky, které asi časem vyplujou na povrch, ale teď je to jako upřímně, musíš přeci nějak jako uvažovat. Je to strašně jako skok. Ty dáš šanci mladému trenéru, relativně začínajícímu trenérovi, který je vlastně klubovou legendou, když to budeme takhle nazývat. A pak najednou skočíš prostě k trenérům, který, já nevím, tak byli zvyklí hrát v top 6 v české lize. Tak mimo jiné. No. Jo. Je to takový myšmaš vlastně, ve kterém se člověk jako moc neorientuje. No, on asi je odvislý od toho, že je v současné chvíli ještě přesně nedořešená ta vlastnická struktura nebo to vlastnictví toho klubu. To znamená, ano, už se asi teda ten klub pomalu stěhuje do rukou Pavla Svoreně, ale ještě se tam nenastěhoval. Doběhne to vůbec, jako jo, proběhne to, je jak celý to pak bude vypadat, jo, to je, tam je tolik vlastně takových neznámých a v jaký situaci třeba teďka se nachází i Pavel Svoreň. To znamená, on už je držitelem nějakých drobných akcí, to znamená vliv na současné fungování klubu už nějaký má. Mimochodem ho i přiznával v těch pár rozhovorech, který jsem zmiňoval, přiznával, že se třeba podílel na příchodu některých hráčů nebo minimálně o tom diskutoval s tím aktuálním vedením a tak dále, se Zdeňkem Sotkou. Ale je teďka už třeba v pozici, že už právě by to přebíral do těch rukou tak, že přesně ukáže na toho Adriana Gulu a řekne OK, budeme tady mít trenéra za 200 tisíc měsíčně a ruku v ruce s tím se pak bude připravovat na léto, že z toho jakoby bude dělat teda ten prvoligový klub. Pojďme k tomu pozitivnějšímu, co bylo k vidění v tom zápase a to je vlastně výkon mladých Spartanů, respektive Radka Schillera o brankáři Surovčíku, už jsme si tady říkali. Spousta tweetů po tomhletom utkání na jeho adresu, ty jsi i na jeden reagoval. Jo. Překvapuje tě to, jak vlastně snadno vlastně překonal tu bariéru ze třetí ligy? Jasně, že mě to překvapuje, protože skok mezi soutěžema v každém případě vždycky je dost těžký pro každého hráče
A asi bych nečekal, bo určitě bych nečekal, že to Radkovi bude trvat takhle krátce. Navíc ty taky přecházíš do jiný konkurence. To znamená, jako kdyby třeba Radek ani moc nehrával, tak bych se tomu taky nedivil. Ale on relativně rychle zapadl do té sestavy a navíc je už takhle jako produktivní, jo, poměrně rychle. Takže jo, překvapuje mě to. Překvapuje mě to jako pozitivně samozřejmě. Ale myslím si, že to souvisí s tím, jakou jde cestou v té kariéře. A vlastně proto jsem i reagoval na ten tweet, což ty vykopáváš, protože já myslím, že on tou cestou jde v té kariéře takhle, protože ho právě znají a i na té Spartě ho podle mě znají. Nebo dobře znali a věděli vlastně, jakou měl minulost tý mládeži spartianský. Asi i dobře ukročil do té třetí ligy, do té Admiry, protože si zvykneš prostě na seniorský fotbal, furt ve velmi útlém věku mimochodem. Jo, je tam produktivní, dostaneš se do pohody, jo, oboucháš se. Mimochodem to jako pro 18-19 letý kluky, který končí v dorostech a mají do dospělého fotbalu, jako zvládnout třetí ligu nahned, není úplně samozřejmý. Jo. Čekal bys to od těch nejtalentovanějších, to je jasný, ale od každého zdaleka ne, ale jako vůbec. Jo. To znamená, Radek si tímhle prošel, zjistil, že OK, že na této úrovni je v pohodě a ty vlastně dostaneš jako Sparta, která to sleduje, dostaneš tu informaci, dobře, třetí liga už je pro něj málo, to už je zjevný. Tak si ho vrátí k sobě do druhé ligy a vidíš, že patrně na této úrovni je taky schopný fungovat, že si na ní rychle zvyknul. A teď je otázka, jestli v něm je třeba i ten větší potenciál hrát první ligu. Jo? Mimochodem, já si třeba myslím, že Sparta už se dobře zachovala k Tomáši Schánělcovi, u kterého taky čekala. Tam už půl roku zpátky každý říkal lidem na Spartě, už ho pošlete někam do první ligy na hostování. I ten kluk tam mimochodem sám chtěl. Radoslav Kovář chtěl do Pardubic, to asi nejde. Jasně. Že, jo, že i k nám, i Zápok nám do Budějic ho chtěl taky furt, jako dělej, sem ho udělej. Jo, já mu marně vysvětloval, že prostě Sparta si jasně vytyčila, jakým směrem u toho Schání půjde a prostě ještě ten půl rok ho nechala v Bčku, ve druhé lize. Teď je ve Zlíně, já si myslím, že tu první ligu 100% hrát bude, ale taky vidíš, jak je to pro něj těžký, jo? Není na tuty v základu. Teď dal první gól, jo? Druhej? Jo, a čekáš, že ten Schiller teda ještě na podzim, že ho uvidíme ještě ve spartanském Bčku, nebo že už je to prostě, jako že dělá ty postupní kroky, no, že už by měli třeba i do ligy? Ne, to je právě to, o čem mluvím. Když si myslím, že Sparta to dobře odhadla u Schání, který ho ještě podržela v tom Bčku a dala mu tu první ligu až teďka v zimě, nebo od zimy v tom Zlíně. A já bych se nedivil, kdyby třeba u toho Radka Schillera ještě taky to prodloužila. Aby on byl jistější a jistější na té úrovni, zvyknul si na ní definitivně. Jo, to je otázka, ale jestli on dá ještě 8 gólů do konce sezóny druholigový, tak OK, jo, tak už to bude asi opravdu moc. Ale nevíš, no, za to ti ukáže, příští měsíc ti to ukáže. Mimochodem, který z těch dvou gólů se ti líbil víc, protože to byly první, ať už to první zakončení, nebo to druhý po chybě vlastně Denisa Levíče? Mně se líbilo to víko, ta levačka. Bylo super, to bylo v rychlosti, naběhnutý balón, nabranej, jo, prudkej. Já možná jsem pro tu rybičku, ta byla opravdu, jako, to byla akce od těch mladých Spartanů, jako, která byla fakt pěkná a nevidí se to často takovýhle pěkný zakončení. Jo. Vidíš ty u něj nějaký prvky z toho futsalu? Protože už nám to tady někdo připomínal, on hrával za mládežnickou repre ve futsalu. Teď už logicky to nepůjde takhle dál koubit, ale ty základy tam má. A i tam byl úspěšný, tam střílel góly, měl asistence. Teď už je povolaný byl povolaný do mládežnické reprezentace ve fotbale. Prvky tam vidím jednoznačně. Vidím jeden aspoň teda rozhodně a to je krátký vedení míče. Jo, hodně má jako velmi blízký kontakt s balonem, což z toho futsalu je patrný. A klobouk dolů, že tohle dokážeš koupit, protože rozdíl ve vedení balonu na palubovce a na přírodní trávě, jako to je úplně to je jiná galaxie. Takže to, že si dokáže poradit s balonem takhle na trávníku, ať už vlastně jakýmkoliv, se dá říct, tak je dobrá vizitka jeho. No, spartianský Bčko je na jaře ve slušné formě. Když to vezmeme z posledních 5 zápasů, kam teda spadá
spadá i ten poslední podzimní, tak je to tým vlastně s nejlepší formou za těch posledních 5 zápasů. A naopak, když se podíváme, kdo je v tom spodku, komu se nedaří, tak máme tam Vyškov, máme tam Jihlavu, máme tam Zbrojovku, Příbram, Opavu. To jsou vlastně kluby, kterých se očekávalo, že budou atakovat ty baráž, prohánět ty ambiciozní celky, a ono se to neděje. Tak co nám to ukazuje, Podryla, že vlastně mladí Spartani takhle vyjedou z toho boje o záchranu? No, podle mě to ukazuje to, co jsme už říkali v nějakém prvním nebo druhém díle. Za mě prostě v té druhé lize, když už by někdo měl být jednoznačně na výši, tak skladbou kádru je to ten Vyškov. Jo, to, o čem jsme se tady bavili se Zbyňkem Zbořilem před chvílí. To jsou hráči, v tom Vyškově jsou hráči, kteří jsou opravdu jako technicky, vůbec jako výbavově jako na výši. Jo. Ale tomu týmu to jako neklape vůbec. Jo. I třeba ten vliv toho trenéra tam není aktuálně takovej. Jo, si myslím za sebe. Jo. A zbytek té druhé ligy nemá ty kádry tak silný, aby prostě tak vyrovnaný soutěži, kde se jako opravdu dobře brání, a je to zase to, co popisoval ten Zbyněk Zbořil přesně, tak aby ti drželi nějakou jako vyšší lať, jo, ty kluby. A vidíš, jak jsou jako zranitelný. Jo. Bohužel jako ta soutěž není hráčsky tak do šíře vybavená, abys tam měl ty kluby na takovýhle úrovni, já nevím, 2-3. Teď ti to relativně drží Dukla, ale Dukla, když se díváš na fotbal Dukla, to není jako odskočený fotbal. Jo? Oni, je to trochu jako těžkopádnější, ale vyhrávají, jsou na vlně. Jo? Prostě tam teď ty zkušenosti, že tam mají prostě zkušený tým. Vlastně Kuba Hora, který byl u vás v Budějovicích, tak tam chytil možná, jestli to nazýval druhým dechem, možná už i třetí, ale je tam prostě pro ně platný hráč. Jako, byť sice v té první lize to třeba nebylo ono, nebo měl nějaké jako limity nebo věci, které se vám třeba nelíbily, ale pro tu Duklu je strašně důležitý hráč takovýhle zkušený. Ale já to řeknu zcela otevřeně. Kuba Hora za mě už první ligu stěží bude hrát. Jestli postoupí s Duklou nahoru, já si myslím, že Dukla postoupí. Jsem zvědavý, jestli Kuba Hora v té sestavě vydrží a jestli na něm budou stavět, protože on je hráč s velmi dobrou kopací technikou. Jo? Proto kope všechny rohy, všechny přímáky, penalty. To je úplně jasný. Jo. Vidí fotbal, rozumí mu, jo. Má jako tomu týmu co dát, řekněme, z tohohle pohledu, ale hraje ho na 5 koruně. Rozumíš, stojí prostě na minci, uprostřed hřiště a špatně dozadu, a dopředu jsou to prostě ty jeho bochánky jako za obranu. Za mě tohle to už je, a proto si i myslím, že ta Dukla jako až takovej přelomový fotbal nehraje, tohle to už úplně nefunguje. Jo. Oni to jako umydlej, uválcujou, znova říkám, jsou na vlně, tak vyhrávají a pro ten postup si za mě jako dojdou asi, tím, že ti trochu odpadá ten Vyškov, je otázka, jestli to nakopnou nebo ne, ale ten fotbal už takovej, už ti to nesplňuje ty parametry úplně. Ale tak to si zase pojďme jako přiznat, já nevím, nechci být nezdvořil nebo neúctivej, ale jako já nepamatuju v posledních 5-6 letech manča, kdyby byl Petr Rada a byl by to krásný fotbal, že by se zřekl ty vado, spadla by mi brada. On jako, hrál, že... Ne, on, to bych já ještě vzpomněl, teda on hrál výborný fotbal s Jabloncem v jedné sezóně. Tam měl jednu sezónu. Ale jako taky opravdu... už mělo pak svoje jako limity. Jo, tak doběhne ti to, jasný. Ale jednu dobu z Jablonce ždímal opravdu hodně. Jako. A to možná bylo tou výjimečnou generací a nebylo to tolik tím jeho vlivem, protože tam byly přesně ty Čvančarové a další kluci. Ale jako, já nevím, asi bych to úplně nepřičítal, ale to je takový můj osobní názor, nechci. Jsi zlej, víš. No ne, tak jako, neřešíme to jako my poprvé, už to řešili lidi před náma a je to můj názor, jako. Je to silný pragmatismus. No kdo vlastně vypadá na jaře zajímavě, byť ty zápasy herní nejsou vlastně tak asi, jak by si úplně představovali, ale ty výsledky mají. Tak je Vlašim tým, který vychoval posunul spoustu hráčů do ligy, současných kluků, ať už to bylo teď v zimě, Krič, Faluši, Labík, Singatech, předtím tam byli kluci jako Matěj Jurásek, Rigo, asi bychom si vzpomněli na spoustu dalších kluků, tak teď opět tvořej vlastně nebo dávají dohromady tu osu znovu a znovu se tam rýsou zajímavý individuality.
ale oni mají i skvělé výsledky na jaře, podle mě. Možná lepší, než je ta předváděná hra, ale mají je. Hele, jako Vlašim je v situaci, tím, jak má nějaký to sepětí, nějakou tu spolupráci se Slaví, tak je v zásadě odkázaná na to, že téměř každý půl rok se do toho kádru opravdu poměrně silně šáhne. Jo? Zvlášť, když tam ty kluci vyletějí výkonnostně, jako se to povedlo Labíkovi, jako se to povedlo Kričfalušimu, jako se to povedlo tomu Singatehovi, a předtím některým dalším, tak vlastně ty hlavně to neřídíš. Jo? To znamená, je tam spolupráce se Slaví, Slávě prostě postahuje a řeknou OK, tyhle ty kluci už do první ligy a ten Honza Jícha, potažmo ten Petr Lajda, jako s tím moc nenadělají. Úplně se tomu nejde vzepřít, nemůžeš právě spolu říct ne, protože v tu chvíli jako ta spolupráce najednou ta Slávě řekne OK, tak ale jako jestli to bude takhle fungovat, tak vlastně pro nás to nemá smysl, že ona si to potřebuje řídit, ta Slávě, v tomhle tom ohledu. To prostě takhle je. Asi na tom není nic blbýho, protože ta Vašim s tím souhlasil. Jo, šla do toho taky. Je na to navázaný i trenér vlastně. Tam je to jak kádr, tak trenér je navázaný na tu spolupráci se Sláví. No. A teď se ti to daří vlastně s tím Viktorem, že jo, s dalším útočníkem, který taky je půjčený ze Slávie. A klidně, co si bude nalhávat, jako je možný, že v létě to bude hráč, který ho třeba ta Slávie si vrátí zpátky a bude ho posouvat i do první ligy. Vlastně ten koncept jako je na tomhle tom postavený, jo. On mi přijde strašně zajímavý. Já jsem se o něm chtěl bavit, protože má figuru, neskutečnou figuru, má rychlost, má na tu, jakou má výšku, tak má i skvělou techniku. Teď parádní gól o víkendu, kdy vlastně se tam vymotal a zakončil. Nicméně, když se na něj zaměříš, tak není to úplně typický hroťák. Jakože by si zvoní dokázal opřít, že by to bylo nějaký kladivo, že by ti tam vypomáhal nahoru, že by tam mohl hrát sám. Hele, člověče, tohle není to už jsem jako, si... Byť, jako postavově, jo? Tak jo, i co se jako baví s lidma, tak ty ti řeknou, jako na první, on jako klame tělem, on na to, jak je vysoký, tak skvělý fotbalista, ale není to Tomáš Chorý. Prostě. No, tohle to už jsem si třeba říkal o Singatehovi na podzim. Už Ebrima na mě působil tak, že ano, devítka, ale vedení míče, dribbling, jo, jeden na jednoho, navíc on i tu chuť takhle se projevovat v těch zápasech, dával poměrně dost najevo. Dost často to dělal, takže najednou si řekneš OK, tak on ti možná zahraje i podhrota, on ti možná zahraje třeba i křídelního hráče, když by to zvládal dynamicky, rychlostně. Jo, a u tohohle Viktora ten pocit může být v zásadě podobný, byť si myslím, že když to porovnám se Singatehem, tak ten Viktor mi přijde devítka víc, díky té figuře. Jo, protože to můžeš mu víc hrát jako do hlavy. Což je jako lepší dispozičně na tu devítku ještě asi. Ale taky má před sebou spoustu práce, jo. Teď dva góly, ale aby jsme ho zase nepřechválili. Naopak, koho musíme pochválit, tak chválili jsme ho už tady minulý díl. Teď se znovu připomněl Daniel Langhammer za Chrudim taky stoupá. Celá Chrudim stoupá tabulkou. Boleslavská dvojka, vlastně Lukáš Mašek, Daniel Langhammer. Ústřední role. Oba mají formu. Já se teda musím říct, když se jako za něj zaměříš, když se koukáš na toho Dana, ať už zledově, ať už jak má nižší těžiště, jak je to spíš nižší hráč a jak se pohybuje v jakých prostorech, tak nepřipomíná ti někoho jako tím stylem, i jak jako běhá, jak jako rozlíží na tom hřišti. Hlavatýho? Možná, ale já v něm teda vidím prvky, a teď mě možná slávisti ukamenujou, ale já v něm vidím Nika Stanča prvky. Jakože jak je menší, ale jak prostě skenuje ten prostor, umí ti rozdat balón, zakončit umí, i ze střední vzdálenosti to uklidí. Nevím, jestli to jako jsem nepřestřelil, ale strašně, strašně zajímavě vypadá a zajímalo by mě, jestli Boleslav s ním třeba do budoucna počítá, protože tam pořád víme, je tam pořád Marek Matějovský, mají tam Daniela Marečka a spousta dalších kluků. A vlastně Langhammer je pořád kmenový hráč Boleslavy, stejně jako Mašek. Dva velcí talenti. A tak trochu si říkám, jestli tam nejsou uklizení ladem někde v Chrudimi a moc se na ně nekouká. Takhle, u toho Dana Langhammera bych si troufnul říct, že to tak trochu už možná je, že malinko se s ním přestávalo počítat, teď on o sobě začíná dávat zase vědět po nějaký době a může se jako obživit, jo? Může se prostě restartovat.
A tím, že vlastně je pořád boleslavský, tak pro Boleslav není nic jednoduššího, než prostě se v létě vrátí k ním a oni si ho zkoušejí 2-3 týdny v přípravě a případně podle toho uvidí, jak se prosadí v té konkurenci, nebo co oni v něm uvidí za pozici. Takže to jako nechám Koňovi tohle, ale třeba Lukáš Mašek, ten tam šel v jiný roli. Že? Lukáš Mašek víceméně je braný furt jako za velký talent a tam si ho Boleslav jako jednoznačně ohrává, nebo ho tam dávala s tím, aby se tam on ohrál, aby tam měl tu minutáž a tak dále. Tak minimálně má Boleslav teď i trenér, který vlastně ty mladý by chtěl hrát, nebo má, nebo v minulosti s nima pracoval, nebo tak trošku se to nabízí. Je otázka, co bude v létě, jestli tam ta situace bude stejná, ale jako je to jako jedna z variant. Hlavně trenér Chrudimi je obecně považovaný ve fotbale jako za chytrýho chlapa, má takový docela dobrý renomé, takže myslím si, že lidi i k němu, nebo lidi kluby, funkcionáři, k němu i celkem rádi ty hráče dávají. No, tak jako, hele, ne nadarmo se tam objevují i hráči, jako je Míka, no, což je velmi talentovaný stoper. Jako Chrudim na mě dělá jako obecně jako skvělý dojem. Ono, my jsme je trošku možná pohanili předtím, ale když si vezmeš, vyhráli Tip Sportligu, na podzim tam měli slušné výsledky, na jaře se taky derou vlastně nahoru. Byť se Spartou trošku, oni si stěžovali na to vyloučení, že tam bude měl být spodnější gól, kdy tam Sparta vyhrála, ale jinak jako tam asi není za co kádat. Teď s tím Prostějovem, ty dva inkasované góly byly po dvou nezvládnutých standardkách, kde vlastně to je nějakým důrazu nezvládnutí vlastně dohrání těch situací. Ale když se podíváš na ty góly, kterých Rodim dávala, tak skvěle se na to kouká. Ty to už proti tomu Brnu, ale maráde. No. No. Taky Laníš to tam švihnul, hele, a to se dobře koukalo, ale je to, hele, Chrudim má jednu výhodu, ona vlastně od toho postupu do druhé ligy si tu druhou ligu poměrně rychle osvojila a je to takový průměrný tým, když to řeknu, jo, nikdy nevyletěli moc nahoru, ani neměli nikdy moc jako nějaký echt starosti se záchranou, teď to měli plus minus podobně, v téhle sezóně taky se pohybují furt kolem toho středu a jak ten tým si získá nějakou jistotu, někde někoho se nalepí forma, že jo, jako typicky týka u Langhamna s tím Maškem, a najednou vyhraješ dva zápasy za sebou, jak to máš nahuštěný celý, tak sejš dva body od baráže, to vlastně trochu postaví na palici, ale jako každý vlastně to má v hlavě, každý chce mít, jo, i ten hokejistý v té vlastně je zblázněný, že chce do baráže, že jo, byť třeba ty kluby na to koukají trošku střízlivý, ale jako, co bys mi tam vlastně jako dělali a chceme tam jako a tohle a teď tam tady pět lidí odejde v létě. Ale bavili jsme se o tom i v případě Táborska. Trenér Nádvorník taky vlastně Martin Vozábal nám tady říkal, že ho musí trošku brzdit, že trenér by chtěl do ligy jako okamžitě. Takže jako všichni ti to nebyli jako barážový. Já jsem zhruba nebyl asi půl hodiny potom vysílání, potom Táborsku, potom Vozábal. Koukal jste? Jo. Říkal, že to je právě dobrý a tohle, a tyme, díky, že jsi mě pochválil. A já říkám, jo, co jsi mě pochválil? No, tyme, že chci nahoru, že jsem ambiciozní. Ale prej do té Dukly asi ne, říkal. Ne, to je mezi náma. Tak budem se s Táborskem nahoru, no. To se nedá nic dělat. Ne, tak Roman už hlavně v první lize byl, že jo? On měl velmi úspěšný působení ve Vlašimi, ve druhé lize, se kterou byl průběžně první v té soutěži. Tehdy to bylo vlastně v době, mimochodem, to už strašně dávno, byla Vlašim první ve druhé lize a v tu dobu byla premiérově na čele první ligy Plzeň a to už je takhle dávno, to už je kámo fakt nějakých 13 let nebo co. Tehdy byl pohárový zápas Vlašim Plzeň v domácím poháru a já tam tehdy jel jako elef, ještě jako novinář, když jsem začínal, tak jsem tam jel a tehdy to trénoval Roman Nádvorník právě, za Plzeň byl Pavel Vrba, že jo, který jako začínal a vlastně nedlouho. Byl ještě milej na novináře tehdy? Cože? To ještě byl milej na novináře tehdy? Jo, to bylo ještě super. Že? A Roman pár týdnů na to šel do přípravy do první ligy. Do přípravy hledala trenéra a tehdy myslím brali Romana. Potřebovali pomoct. No, Příbram, taky téma. Možná na nějaký speciál náš. Asi si to neschováme na příště, Příbram. Už si myslím, že to je téma na probrání. Máme i předdomluvenýho hosta s Příbramy. Uvidíme, jestli nám to klapne třeba už příští týden. A vrhneme se na ní, protože taky už to nemůže být náhoda, že máš takových šancí a dopadne to, jak to dopadne.
Ale jako zase Příbram jde nebo musí tou cestou, řekněme, menších peněz. Jo? Protože tam nejsou, takže taky vidíš, jak je ten kádr složený. My jsme to vlastně zmiňovali v minulém díle, že společně s Jihlavou je to klub, který nejvíc sází, ale on i v podstatě musí sázet na ty mladý, na ten svůj odchov, nebo to, co mu kdo půjčí z jiných ligových manšaftů. A myslím si, že tím se de facto úplně jako definuje ten fotbal Příbram. To znamená, ono to může být dobrý, pokud ty kluci jsou nějak dobrý, relativně jsou, a ten fotbal nevypadá úplně špatně, ale není to stabilní. Nemůžeš se o to opřít prostě. Jo, není to manšaft postavený na to, aby hráli nahoře ve druhé lize, nebo aby hráli o postup. To je prostě jakoby na něco feel. Pak nám tady bublá ještě dvojice Prostějov Žižkov, kde vlastně máme, dá se říct, ligový trenéry, ligový funkcionáře. A zatím to úplně není ono. Ale... No to včera jsme byli s Ovtou, že v Tikitace, tak jsme si o tom chvilku povídali. No. Jako, to víš, že je to štve. To, jako, to se kousli do zadku hrozně. Vedeš 2-0 nad Olomoucí Bčkem a přijdeš o to. No. Asi bych řekl, že Žižkov zradilo trochu to, že se nezachoval v závěru toho zápasu nebo během toho druhého poločasu, kdy o to vedení dvougolový přišli, že se nezachovali víc pragmatičtěji, víš. Když jsi konkrétně v této situaci navíc, kdy opravdu ty dva body jsou pro tebe extrémní rozdíl, jestli máš 3 nebo 1, extrémní rozdíl. A tam asi chtělo prostě od toho ustoupit, nemít to rozběhaný nahoru dolů, tak jak to vlastně v tom zápase bylo. Konec konců těm mladým klukům z té Olomouce to i vyhovuje. Pro ně to bylo super, že to takhle, jo, že nemuseli dobejvat úplně. Není to i o nějaké zkušenosti vlastně toho Marka Nikla, který vlastně, není. Pořád učí, ale jako... Ne, hele, Mára je superový, akorát to je právě ta chyba, to není o zkušenostech, ani. U Máry je to tak, že on to takhle má prostě nastavený v hlavě. On ti jako zanděura úplně hrát nebude. Jo, toho ten Pavelov ty k tomu musí trochu dotlačit. Ale v té jejich situaci mi to trošku připomíná Duklu, která dávno taky tvrdila, my jako nebudeme nakupovat, my chceme zachránit fotbalem a do dneška nejsou zpátky v první lize. Takže. No, a ve finále se vrátili vlastně k tomu, že nakupávají nebo mají jako na to ty typy a chtějí se tím vrátit do ligy, takže... jako takhle... Mára má trochu jiný vidění světa a vidí se třeba i trochu jinde než je Česko, což se mu vůbec nedivím, protože má dlouho letý zkušenosti s fotbalem ze své kariéry, že jo, z Bundesligy, tak je nadšichlej prostě něčím jiným a já mu v tomhle tom třeba hrozně fandím. Jo. Jako přál bych mu to, kdyby se mu povedl třeba nějaký návrat do Norimberka nebo něco podobného, jo, protože tam i s nima byl v kontaktu směrem k Bčku jejich, k rezervě. No i nechce se moc měnit, jako má prostě ve své hlavě nějaký nastavení a Viktorka Žižkov si ho vybrala jako trenéra, tak se s tím musí všichni porvat. Dělali ho nedávno, že jo, není tam 10 let tý Viktorce Žižkov. Oni vědí, koho si brali ty zimě. U těch kluků, co byli zahraničí, jak na to koukají jinak. Je to třeba Radoslav Kováč. Minule nám tady Martin Vozábel vlastně vyprávěl, jak v Táborsku taky chtělo vlastně se realizovat, chtělo tu vlastní filozofii aplikovat v Táborsku, ale když viděli, že to třeba úplně nefunguje a že jim už to možná trošku hoří o zadku, tak prostě museli zasáhnout. A vlastně jako tohle to chválím, jo, že ono, na jednu stranu je to blbě v tom, že si vybereš člověka, který ti do toho jako nemůže pasovat nebo nepasuje. Teď je otázka, jestli to můžeš vidět dopředu nebo ne. Ale aspoň když už zjistí, že to teda fakt jako neladí vůbec a asi to ladit ani nebude, že se i tak jako umíš rozhodnout, OK, jak se rozejdem. Tehdy, on to Martin říkal, je to pravda, tehdy jako ti vlastně pomohlo to, že se ozvali ty Pardubice, že ti to jakoby vyřešili, tu situaci. Ale o tomhle to je taky, no, asi umět si to přiznat, i za tepla klidně, jo? Že prostě, hele, OK, tak tady jsme se dali do nějakého spojení, který není prostě vhodný. Není to dobrý do té situace třeba konkrétní a říct si jdem od toho teda, dokud ještě čas. Ale tím nechci říct, že tohle je situace Máry Nikla a Viktorce Žižkov. Já myslím, že tam prostě má za to tu odpovědnost i do velký míry a bere jí tak Pavelov Tych a že se s tím porovou společně prostě. Akorát je to složitý. Strašně. No, držíme palce, každopádně my pojďme taky od toho. Čekají nás dva důležitý body našeho tradičního
našeho podcastu tradiční, a to je muž víkendu, nebo muž tady toho kola, neboli zajíc ve druhé lize, dejme tomu, když to chceme, nebo když to budeme chtít tak nazývat. Tak, máš nějaký tipy? No hele, klidně začni, já nějaký tipy mám, samozřejmě, ono se to nabízí, logicky. No nabízí se to, já mám dva, oba jsou z jednoho týmu a tak trochu se ve mně bije, jestli je pro mě víc ta krása, ty dva góly, anebo to, že ten Surovšík vychytal Spartě nebo tu výhru. Takže trošku se to ve mně rve, ale když trošku jsem najel na tu vlnu nadšení z Radka Schillera a dal bych to jemu. Já ti asi do toho nebudu skákat, já bych se víceméně rozmýšlel podobně, to znamená taky buď to Surovčík nebo Schiller, takže klidně to rozsekni. Takže Radek Schiller, gratulujeme, zatleskáme a třeba se ho někdy v budoucnu dočkáme tady u nás podcastu, když ne pán Bůh, ale jiní lidi dají. Tak pojďme na typovačku. Už nám tady někdo píše, pojďme na tipy. Lidi jsou nedočkaví, horliví, mají peníze, aby je mohli utrácet. Tak začneme z Ostra, Vlašim Žižkov. Ne, no hele, nevím, jestli touhletou cestou, jo, zase, jo. tak řekni tvoje tipy, já budu říkat svoje tipy. Já si myslím, že mu věřím Vlašimi, že to doma zvládne. 2-0-5, typáče, je to teda vysoko, ale nemám důvod nevěřit Vlašimi. Je tam 2-0-5? Je tam 2-0-5 na jedničku. No tak to jo, tak to je zajímavý. No vidíš, jak najednou měníš názor. Ne? No tak, protože tam to jsem nečekal takhle vysoký kurz, 2-0-5. Jako při formě Vlašimi, která je teď jako dobrá, OK? Chceš říct nějaký svoje tipy, nebo mám pokračovat jo. Seznamu. Já bych si k tomu ještě přidal Duklu s Příbramí jedničku a Táborsko s Varnsdorfem jedničku. Na Duklu je tam 1-8. No, taky vysoký. A Táborsko Varnsdorf 2-1, 2-10. To je taky dobrý. No. To jsou kurzy, veď? No, protože, ale to jsou kámo, to jsou celou tu dobu, co je fotbal fotbalem, tak ve druhé lize jsou takovýhle kurzy. A řeknu ti ještě proč, protože my jsme minule dávali, nebo já jsem tady říkal, dávejte Opavu z Kroměříží. Opava 1-0, viď? Já vyzývanej nazdar. 1-1, Kroměříž. Nastavení nebo kdy. Proto jsou ty kurzy velký, protože prostě ta předvídatelnost je výsledku je úplně nulová. Jako. Nebo je procentní. Prostě. Spartanský Bčko s Vyškovem. Na Spartu 2-10, na Vyškov 3-16. No? Přesvědčil tě dneska pan Zbořil, že tam Vyškov vyhraje? To bych teď netipoval, teda se ti přiznám. to už bych možná věřil víc těm klukům, jako z té Sparty, víš, jako celý rozběhaný, vyhraješ těžký zápas v Brně. No, to, ale radši vůbec. Mně přijde Dukla Táborsko, Vlašim, celý dobrý tip. Já bych dokonce nechal jenom Dukla Táborsko, bych si to úplně oholil, ale jako touhletou cestou třeba bych šel. Samozřejmě dopadne to tak, že jasně Lichta někde něco víme. Máme tady dotaz na Jihlavu s Chrudimí. Chrudim 1-9, Jihlava 3-77. Já se přiznám, že Jihlavě přestávám trošku věřit, nebo respektive úplně. A klidně bych se nebál s tou Chrudimí. Dělá na mě strašně dobrý dojem ten tým. Jihlava třeba v Táboře před těma dvouma nebo třema týdnama hrála výborný zápas. Výborný zápas. Vozi to tady sám říkal, mimochodem. Jo. Jako... Chrudim taky. Chrudim jich sehrála už 4 třeba na hře. Výborný zápas. No, když jo. No tím chci říct, že jako tady nemáš favorita nějakýho nebo někoho odepsanýho. Jo. Jako podle mě fotbal Jihlavy má ambice na to, aby takhle zápasovat. Ale zase nebuďme alibisti, pojďme prostě tam něco jebnout, aby jsme ukázali... No, lidi, že? Takže jdeš s Jihlavou? Ne, já jdu... Chci říkat tom, že má na to, aby ten zápas mohl vyhrát. Ne, já jdu Vlašim, Dukla Táborsko. To říkám dobře, dobře, ale bys měl říct Chrudim Jihlava? 0. Lichta. Tak jo, tím to ukončíme. Do ostatních projektů se nebudeme pouštět, protože jak nám to někdo píše, druhá liga to je čirý gamblerství a s tím se dá souhlasit, protože... Je to tak. Kdyby nám měl někdo počítat naši úspěšnost, tak
tak asi budeme koukat. Každopádně, moc děkujeme, 1.29, děkujeme, že jste tady pořád s náma, že nás sledujete. Skoro 800 lidí, to je krása. Paráda. Půl čtvrtý, očividně už lidi v práci se nudějí a už... A nebo oni nejsou. A nebo oni nejsou, tak, nebo si někdo protáhl Velikonoce. Tak jo, tak díky moc, příští týden opět na značkách, opět s hostem, opět tady s Podrym. A s Kubíkem. Přesně tak. Tak jo. Díky. Tak se mějte fajn. Čus. Čau.